Thank you.
Сирия плюс.
Ne, mají, ta tam že pěle nevěří, že ano. To má tě furt opone, no, to je to, že kdy nadalé. Jdeme s hudbou, to je zdalé si, tak měl si jedno, či jen na to, že jsi tu boru trtel hudbou, to je zdalé, bro. Zima v Brazílci od 3. divize.